Ahoj všichni, vítejte zpátky na tomhletom kanále a u dnešního videa. Je mi jasné, že jste klikli na tohleto video, protože chcete vědět, proč já nemám ráda konturování. Vždyť je to úplně všude, vždyť se konturujou úplně všichni. V televizi, make-up artisti, influenceři i normální lidé, co se ne tak až moc malujou, jako my všichni ostatní. Jde o to, že já jsem si tady tuhletu techniku nikdy moc neoblíbila, protože je to na mě moc. Já to nemám ráda, protože mám hrozně oválný obličej a mám hrozně vystouplé lícní kosti. Pokud jste ale někdo, kdo vůbec nevíte, o čem mluvím, jestli nevíte, co je konturování, jak to vzniklo, nebo čím se konturuje, tak si to řekneme teďka, protože, dívejte se, je mi jasné, že spoustu z vás ví, co to je, protože už je to tady s náma strašně dlouho, ale pokud je tady někdo nový, kdo teprve do beauty sféry přišel, tak si pojďme říct, jak to vlastně vůbec začalo. A jestli si myslíte, že to začalo s Kevinem Aquanem, anebo s Kim Kardashian, tak to tak úplně není. Když jsem si před asi 7 lety dělala kurz vizážistky, tak nám naše učitelka řekla, že konturování nevzniklo Kevinem Aquanem anebo Kim Kardashian, ale vzniklo to tak, že vlastně tehda, když byli králové a královny a chodili na určité souboje a zápasy a nevím co všechno, takže vždycky měli lidé problém s tím, nebo ti poddaní, nebo ti všechny, jako co byli také na té aréně. Takže měli problém s tím, aby viděli, jak se vlastně vůbec ten král a královna tváří. A proto vymysleli, že tehdy měli nějaké voskové barvy nebo něco takového a že si právě jakoby konturovali ten obličej, aby ti poddaní viděli, jak se ta královna a ten král tváří. To je taková úplně historie. A potom vlastně v 19. století, 1934, pan Max Factor konturoval lidi na to, když měli jít vlastně hrát do televize. Protože tehda vlastně nebyla ta technika úplně tak, neměli jsme takové vymoženosti, nebyla tak updatovaná a spoustu lidí vypadalo, že jsou jako plochý na té obrazovce. Takže si Max Factor začal hrát s těma barvama a o 10 let později začal konturování učit. Po pár letech teprve Kevin Aquan přišel na řadu, on tu techniku toho konturování ještě víc vymakal. No a od té doby už se to potom táhlo úplně ze všema. Samozřejmě má to svoje benefity, viděli, že to opravdu dodá tu definici v tom obličeji, akorát když je člověk na scéně, když má třeba hrát, já nevím, v nějakém divadle, nebo v opeře, nebo když je před kamerou. To konturování mělo obrovské výhody, protože člověk, ten, kdo sledoval, potom mohl cítit a mít jakoby takový ten emoční kontakt vlastně s tím hercem, ať už v televizi nebo v divadle, a právě potom od té doby se to začalo víc jakoby posouvat a bylo to víc a víc dostupnější pro všechny. Upřímně, já si nejsem úplně jistá, co se stalo v roce 2000, kdy jsme se všichni přestali konturovat a všichni jsme nosili jenom takovej ten mousse, takovej ten make-up a měli jsme to úplně všude, žádný bronzer, žádná kontura, absolutně vůbec nic, úplně šílené obočí, tenké, vyškubané a absolutně žádná definice v obličeji. Fakt nevím, co se stalo, ale díky bohu tahle ta doba už je dávno pryč. Takže to by bylo konturování tak nějak v kostce, jak to vlastně vůbec začalo a proč to děláme a čím konturujeme. Konturovat bychom měli něčím, co má takovou našedlou barvu, protože vlastně, když se podíváme, když budeme stát pod nějakým světlem, tak nám to vytvoří stíny a vlastně, když si dáme nějakou takovou, třeba dejme tomu tyhle ty dvě barvy vedle sebe, doufám, že to uvidíte, tak je mi jasné, že tady tohle to bude víc takové jako teplejší a ta kontura tam musí být taková studenější, aby právě vytvořila takový ten efekt toho, že máme ty rysy v tom obličeji trošku pozměněné. Neberte to špatně, já nejsem úplně proti konturování. Já mám konturování ráda, ale ne na sobě. Konturovací technika je opravdu výborná, protože se dá spoustu věcí nebo spoustu rysů v tom obličeji pozměnit. Když je to třeba, jak jsem říkala, na tu televizi, tak to opravdu je taková connection udělaná mezi tím člověkem, co se kouká a ten, co právě hraje. Vidíme všechny rysy, vidíme, jak se ten člověk tváří. Dá se to pozměnit, dá se udělat spoustu různých věcí s tím konturováním. Nechci vám to tady úplně vykládat prostě na půl hodiny, protože je mi jasný, že chcete vidět,
rozdíl, protože já jsem si říkala, že bych vlastně natočila polovinu obličeje, jak vypadá můj obličej, když je z poloviny vykonturovaný podle pravidel, tak jak by se mělo, a potom tak, jak to dělám já. A já třeba tady tuhle tu barvu, tu, která by se měla používat na to konturování, vůbec nepoužívám. Naopak, já mám radši tady tuhletu, ale není to pro mě, abych právě změnila ten tvar toho obličeje, ale abych tam přidala nějakou tu jemnou definici a abych nebyla úplně plochá, abych prostě nevypadala jak duch, protože vidíte mě, já jsem úplně bílá, momentálně nemám na sobě absolutně vůbec žádný self tan nebo nejsem opálená vůbec nic. Moc dobře víte, že já to opalování na slunci nebo v solárkách nemám ráda, taky to nedoporučuju. Ale když už, tak nějaký takový ten mus, který se dá, nebo ta pěna, která se dá dát na tělo a hezky to opálí, ale to budu dělat až v pátek. Na to ale, aby jsme se vrátili k tomu konturování, samozřejmě máme krémové kontury a máme i pudrové kontury. Zase tady tahleta, tohleto je paletka od Kat Von D a tohleto je Shade Light Contour. Jo. No a ještě vlastně, když jsme u toho, tak můžeme dělat shading, contouring, bronzing. Těch technik je opravdu hodně, ale já jsem, to konturování nebylo úplně nikdy moje gusto, protože vždycky, když jsem to udělala, můžete si všimnout, já vám dokonce i ukážu fotku, kterou mám na řidičském průkazu. Já jsem tam totiž v té době, to bylo kdy to bylo přesně dvouma rokama, já jsem byla šíleně vychrtlá. Ne, že vychrtlá, ale prostě já když zhazuju váhu, tak mně to jde všechno z obličeje a já potom vypadám jak nějaký kostlivec. A právě proto to na sobě nemám ráda, ale i přesto, abych měla takový ten efekt toho zateplení, toho, té definice v tom obličeji, tak to právě dělám trošku jinak a to si dneska ukážeme. A potom sami uznáte, potom až uvidíte obě dvě strany, jak to vypadá a která strana vypadá lépe. A právě proto já nedoporučuju konturování na obličejích nebo na lidech, který mají právě oválný obličej, nemají to ten tuk v těch tvářích, jsou opravdu jakoby hubení a nejsou úplně, nemají jakoby tu plnost v té tváři. Pokud jste někdo, kdo má třeba vysoké čelo a i přesto jste hubení, můžete si dát konturu vlastně jenom na to čelo. Pokud máte hranatý obličej, dá se s tím udělat spoustu věcí. Za mě, já bych řekla, že nejvíc jako asi já bych byla OK s konturováním, kdybych měla obličej plný a kulatý. To s tím se dá potom udělat spoustu věcí a vypadá to opravdu pěkně. Ale pro všechny, co jsou teňoučky a hubeňoučky a tady prostě mají úplně dlouhý a hubený obličej, tak to bych právě vůbec úplně, to bych zakázala. Normálně bych to zakázala. A právě proto já vám chci dneska ukázat, jak to na mě vypadá na někom, kdo má hubený obličej a kdo má opravdu ty lícní kosti vystouplé a nemá absolutně vůbec žádnou plnost v tvářích. Tak ještě než začneme, tak dívejte se na tu moji občanku nebo na ten řidičák a všimněte si na to, jak já mám ty lícní kosti propadlé nebo ty tváře propadlé. Tu ránu, co já zhubnu, tak já mám prostě šíleně propadlé tváře. A je úplně jedno, jestli jsem těhotná, nebo přiberu, nebo něco. Já jsem teďka momentálně přibrala, já mám nějakých 60 kilo a stejně, když se podíváte, tak já mám prostě tohleto. Já to mám propadlé a když si to vykonturuju podle toho, jak bych měla, tak to prostě dobře nevypadá. Já budu i dneska zkoušet pár nových produktů, takže se na to podíváme. Mám tady třeba tenhle ten korektor od Kat Von D. A je to, prosím vás, Good Apple. Potom tady mám tady tenhle ten Brow Pomade Stick. To je něco jako vlastně tady tenhle ten gelík na obočí. I když, abych řekla pravdu, až mám obočí hotové, ale zkoušela jsem to. Já vám potom k tomu řeknu pár věcí. Vlastně tady máme takové to mídílko, co všichni známe. Potom tady je ABH, Anastasia Beverly Hills, takový ten gelík. A pak tady mám vlastně ten stick. Takže o tom si řekneme potom pár věcí. A tahle ta řasenka, to je od značky Tresluse a je to vlastně značka by Becky G. A ten, co vlastně developoval tady tuhletu značku, tak ten pán pracoval pro BH, byl to náš product developer. A ale teďka víte, co se na to koukám, normálně ta řasenka, já úplně vidím, kde to končí. Tady začíná, tady je ten gel a tady je úplně prázdno. Ale je jasný, že jakmile se to
rozňahňá, tak to bude úplně všude, no už jsem to tam dala výborně. Ale já když jsem tady tuhletu řasinku dostala, tak mě to zaujalo díky tomu kartáčku. Protože já nejsem úplně fanoušek takových těch obyčejných kartáčků, takových těch kulatých, no typických, určitě víte, mám tady někde fotku a já nemám ráda ty kartáčky, mě to s těma řasama nic moc nedělá a právě proto já mám radši tady tyhlety. A já jsem úplně zapomněla na tady tohleto, já tady mám novou tvářenku a je to od značky Tis Beauty a má to úplně nádhernou takovou pudrovo-růžovou barvu, takovou zemitou, ale fakt jako hrozně pěkná a dá se to použít jako tvářenka i jako takový lip blush, já už jsem ho dala si trošku na to, na rty. A vypadá to moc pěkně. Má to takovou olejovou konzistenci, takže si nejsem úplně jistá, jak to bude držet na make-upu, ale uvidíme. Takže jdeme na to. V půlce věty se mi vypla kamera, ani nevím, kde jsem to skončila, ale chtěla jsem jenom teda říct, že si sepnu vlasy, nebo že dáme vlasy nahoru, ale dám si to takhle do culíku, aby jsme viděli přesně ten můj obličej. Trošku si vás přiblížím, abyste všechno viděli. A podle pravidel já bych měla konturovat obličej, tím, že já mám teda ten obličej vlastně oválný. Tak já bych ten obličej měla konturovat, počkejte, já si dám tady zrcátko, a měla bych ho vlastně konturovat tady a dáme trošku i na nos. Já jsem si ještě teďka zaběhla pro bílou tušku, abych si rozdělila obličej na polovinu, aby jsme to krásně viděli. Čekejte, no já teďka akorát sedřu ten make-up, ale snad to půjde. Víte co, já si jdu pro černou. Tady tahle ta půjde vidět o mnoho lépe, takže jdem na to. No. Myslela jsem si, že to bude trošku jednodušší, takhle si namalovat přesně v půlce obličeje černou čárou, ale vypadá to jednoduše, ale není to tak jednoduchý. Dívejte se, já mám úplně, mně se ani ruky netřepou, ale prostě, no teďka se mi třepe, ale normálně ne. No, čára jako čára. No a na tu druhou stranu, kdybych já měla nějaké to opálení, tak bych používala tady tenhle ten styk, což jste vlastně viděli, že ta barva je tahle ta taková teplejší, ale tím, že já jsem teďka opravdu bílá, tak nechci, i přesto, že to jenom na kameru, tak nechci vypadat úplně šíleně. Hlavně, aby vy jste viděli, jak to prostě může vypadat pěkně. Takže já si vezmu tady tuhletu paletku od koho to je, Vincent Kehoe. Ani nevím, jak to, Kiho asi. A je to vlastně paletka RCMA a je to profesionální paletka, prosím vás, korektorů a make-upu. Já to používám jako bronzery a jako korektor. Vezmu si tady tuhletu barvu, tady tuhletu. Takhle to vypadá vlastně na bílém. Což já jsem vždycky úplně vybělená. Já normálně, mě jde vidět žíly, mě jde vidět úplně všechno, když nejsem opálená. Takže si vezmu tu paletku. A taky vlastně půjdeme podle toho, jak by se správně mělo konturovat. Podle barev bychom tady tomuhle tomu říkali teda to konturování a tomuhle tomu bronzování. Já ale, jakmile zapracuju tady tuhletu barvu, samozřejmě, když konturujeme, můžeme dát i nějaký ten bronzer na to. Jenomže já vždycky vidívám to, že prostě já mám, jak mám tu barvu takovou tuž našedlou, mě to nesluší a potom vypadám, jak kdybych měla takový šmouhy na obličeji, vypadá to škaredě. Fakt, buď jsem si k tomu nikdy nenašla úplně takový ten vztah, že bych jako fakt to měla ráda, a nebo prostě je to tak, jak to je a to konturování jako u mě úplně trošku jako nepřipadá v úvahu. Takže jdeme to zapracovat. No úplně, no to je hrozný. Jako já jsem si tady tenhle ten stick od té Fenty Beauty koupila, protože to bylo samozřejmě in, bylo to trendy, zrovna Rihanna vlastně přišla s těma konturovacíma, nebo s tou celou značkou.
A já bych řekla pravdu, tak já jsem byla taková, jakože, oh, super, jakože, honem, jdem to vyzkoušet. A tohle to byl takový jediný její styk v mojí barvě. A tohle to je pro hrozně světlou pleť. Ale sami uvidíte prostě, jak to vypadá. Je to úplně hrozný. A máme hotovo. Jednu stranu máme zapracovanou. Já si teďka vezmu další štěteček a zapracuju tu druhou stranu. A abych řekla pravdu, tak víte co, ono se dá kontrolovat tak, že vy to můžete dát i pod ten make-up, i na ten make-up. Já fakt na to nechci hejtovat, protože vím, že opravdu spoustu lidem to pomáhá, ale viděla jsem spoustu lidí, kteří, nebo spoustu modelek, které byly namalované od profesionálních make-up artistů, a, nebo vizážistů a prostě to vypadalo strašně. Já moc dobře víte, že já jsem vlastně dělala fotokampaně, videokampaně, vždycky jsem si zvala modelky, vždycky jsem si zvala vizážistky, aby vlastně namalovali ty modelky a některé z nich prostě to byla děs a hrůza. Sama jsem byla namalovaná několikrát od profesionálního vizážisty a i přesto, že já mám kurz vizážisty, já jsem nebyla nikdy úplně do toho tak položena. Já jsem k tomu chtěla rozumět, já jsem chtěla rozumět tomu, co to všechno dělá, jak se to dělá, jak se krásně namalovat a spíš víceméně to bylo pro mě a pro vás, protože vlastně v té době, když já jsem přišla do Ameriky, přišla jsem do toho světa toho beauty a chtěla jsem vám všechno předávat, takže jsem nechtěla jenom jakoby vařit z vody, ale chtěla jsem, abyste věděli přímo z první ruky jakoby profesionální věci a abyste měli nějakou ideu o tom vlastně, jak to chodí tady. A to je fakt, jako se bavíme 7-8 let dozadu. Vlastně já, když jsem potom byla v té škole, tak jsem se opravdu toho spoustu naučila. Ale potom jsem samozřejmě, já jsem dělala i make-up pár nevěstám, dělala jsem, vlastně zkoušela jsem make-up i na tchýni, jakoby na zralejší pleti, na mladé pleti, ale musím říct pravdu, že opravdu nedělala jsem to tak nějak jakože každý den, tak jako některé make-up artistky, protože jsem na to zaprvé neměla čas, já jsem většině seděla v office, takže zase jako byla to jinačí situace. No, ale teďka máme to zapracované a okamžitě jde vidět. Podívejte se na to, jaký je v tom rozdíl. Tady prostě nějaká zašedlá čmouha, která prostě vypadá hrozně a na téhle té straně vypadá všechno okamžitě lépe. Ještě to pořád může zkreslovat, protože na tom nemáme pudr. Já si to teďka rychle zapracuju a pak na to ještě dáme pudrovou kontru a pudrový bronzer. Ježiš, já jsem úplně přišla na to, že jsem zapomněla na ten korektor. Hlavně, že mi tady leží 4, 5. Hlavně, že mi tady leží 5. Stejně, já jdu dneska, jak pojedu vyzvednout Filipka, tak potom jedeme k jeho kamarádce a já je beru do cirkusu. Tady se otevřel nový cirkus, nebo jsou tady na nějakou dobu. Nebojte se, nejsou tam zvířata, je to spíš takové jako, říká se tady tomu Circus de Soleil, jakože tam prostě jenom lidi performujou a žádné zvířata. Takže potom vlastně jdeme do toho cirkusu a já se stejně budu muset přemalovat, takže vám potom ukážu ten nový korektor, až si to smiju a budu se malovat znova. No, ale jdeme na pudrovou konturu, já mám tady tuhletu teda od Kat Von D a budeme používat tenhle ten nejsvětlejší stín, on je opravdu studený, možná tak nevypadá na té kameře, ale je opravdu studený. A je takovej došeda. Takže znova zase tady tímhletím by se mělo konturovat, takže vezmeme čistý štěteček, nabereme si stín, oprášíme to, ať tam nemáme nějaké čmouhy a jdeme na to. No
No a na tu druhou stranu si vezmeme tady tuhletu paletku, ta je Park V Princess od Tarte. A jo, tohle musím normálně ukázat. Tohle to je můj skoro nejoblíbenější banana shade, to je takový ten, že vám to krásně jakoby rozjasní pod očima. A tahleta barva nebo tenhle ten odstín, já jsem ho kdysi používala, protože je takový podobný tomu stínu z téhleté paletky. A potom, jak jsem vlastně přestala se konturovat, tak jsem začala používat ten teplejší na ten bronzing hnedka vedle tohohle toho. Takže pojďme se podívat, jak to vypadá tady s touhletou stranou. Nebo jak to vypadá vlastně, když použijeme ten teplejší napříč tomu studenějšímu. Jsem to zapomněla oklepat. Já si přidám ještě trošku toho banánového pudru pod ty oči, když jsme zapomněli na ten concealer. To nevypadá úplně crazy. A upřímně na ten nos, na tu nosní konturu, na to jsem se teďka úplně vykašlala, protože si říkám, víš co, mám tam tu čáru a prostě nemá to absolutně vůbec žádnou cenu. Takže to si třeba můžeme ukázat potom někdy jindy. Ale teďka si můžete všimnout, jaký rozdíl to opravdu udělalo. A i přesto, že by mi chtěl třeba někdo v komentářích napsat, jo, ale že tohle to je bronzer a tohle to je kontura, že to dělá úplně dvě rozdílné věci, tak si pojďme dát trošku bronzeru i na tu druhou stranu, abyste věděli, jak to bude vypadat. A schválně můžeme používat tady tuhle tu samou barvu, protože tahle ta barva mi sedí, normálně ji používám. Oklepu to, nezapomenu na to, počkejte. Zrcadlo a teďka vlastně jakoby uděláme takový ty tahy, aby jsme si ten obličej oteplili. Jak se říká, že kontura krásně definuje obličej, dají se změnit ty rysy, dá se hezky osekat ta čelist, aby jsme měli takový ten modelkovský look, ale upřímně já už si to chci umýt. Takže samozřejmě i na krek. Tak, hezky to uděláme. Snažím se, abyste si nemysleli, že jsem tady tuhle tu stranu jako odflákla, to vůbec ne. Teďka jsme to taky pěkně oteplili. No a co na to říkáte? Nedávala jsem nějak extra toho pudru, viděli jste dobře sami, já jsem to oklepávala, snažila jsem se, ale opravdu, když se podíváme na tu stranu, čekejte, takhle vám to zakryju, tak. A když se podíváte, jak vypadá tahle ta strana, a potom když se podíváme na tuhle tu stranu, tak tahle ta strana je 100x lepší a nikdo mě nepřesvědčí. Je mi úplně jedno, jestli tady budu mít nějaký, já nevím, třeba 40 let v praxi vizážisty. Jde o to, aby se ten make-up hlavně líbil vám. Make-up se dá vždycky umýt, make-up se dá vždycky opravit, nebo ne vždycky, někdy se prostě musí hold umýt a začít znova, ale to je ta krása toho. A když jsou někde nějaké trendy nebo techniky nebo něco, co si myslíte, že se nedá úplně přizpůsobit vašemu obličeji, tak se vždycky snažte chodit okolo toho a třeba se k tomu přiblížit, třeba použít trošku jinačí odstín, třeba použít něco jinačího nebo nějak to nahradit. Protože ne vždycky všechno bude vypadat dobře na nás všech. A moc dobře víte, že některé trendy jsou úplně šílené. Třeba jsem teďka viděla, jak teďka dělají ty, jak se tomu říká, Winter Girl, jakože takové to zimní líčení. Já na to koukám, nebo jak dávali ten, ježiš, jsem zapomněla vyzkoušet i tu tvářenku. No, to si taky ukážeme za chvilku. Ale jak dávají vlastně tu tvářenku úplně všude a jakože vypadáte, že jste namrzlí. Tak já si říkám, no já chci vidět, jak takhle někdo bude chodit venku. A normálně přisám bohu, že jsem šla a myslím, že to bylo v Targetu, nebo kde jsem viděla holku, no co takhle byla červená jak rajče. Ale je to trendy, takže prostě se to nosí.
Ne všechny trendy jsou vždycky super a ne na všechny trendy bychom měli vždycky skákat. Schválně mi dejte vědět, co vy si o tom myslíte a co na to říkáte, jestli se mnou souhlasíte nebo jestli se mnou nesouhlasíte, ale ještě abych vám řekla jednu věc a to je, tak to je to, že já jsem schválně ještě to konturování dělala na svojí lepší straně, na svojí jako straně, se kterou se vždycky fotím, protože tahle to je moje strana, líbí se mi víc, je víc taková jako hezčí než tady tahleta. Moc dobře víte, že vidíte, že to je takové nepřirozené. Ještě schválně mám na této straně ty vlasy, protože tahle ta strana je podle mě a myslím si, že i podle fotografů o dost lepší. A i přesto vypadá hůř než tady tahleta. Tohle to je prostě ten bronzing. Bronzokonturing je pro mě opravdu jednodušší, ne že jednodušší, ale je víc takové jako slušivější. A hlavně pro nás, pro všechny ty, co máme oválnej obličej. Ještě jednou to zopakuju, pokud máte oválný obličej, nebo dlouhý a hubený, vystupují vám lícní kosti, nedělejte konturing, tak jak se ten konturing podle pravidel má dělat, protože vás to, já nechci říct, že škarečí nebo něco takového, přece jenom, jestli se to někomu líbí, tak samozřejmě si nosí, co chce. Ale podle mě, a já si myslím, že mám dobré oko na takové ty beauty typy nebo beauty věci, tak si myslím, že tohle to opravdu nevypadá moc dobře. A hlavně, ještě jsem na jednu věc zapomněla, že po nějaké době, vlastně když se budete šáhat na ten obličej nebo něco se stane, tak prostě fakt to potom vypadá úplně, že máte čmouhy po tom obličeji a v některých světlech, nebo na některém světle, to vypadá tak došedá, vypadá to divně, vypadá to škaredě. No prostě se mi to nelíbí, no. Prostě to nemám. Prostě to nemám ráda. Prostě to nemám ráda a mám radši takovou tu teplejší. A s tou teplejší barvou nebo s tím teplejším odstínem se dá taky konturovat. Teď mi tady bliká baterka, takže já jdu měnit baterku. No já jsem si ještě teďka říkala, že vás vezmu přímo takhle k oknu, abyste to viděli na denním světle. A je to určitě takové jako víc výraznější, intenzivnější, ale prostě na tu kameru je to lepší takhle, ale pořád prostě vypadá tady tahleta strana, vypadá pořád hrozně. No a já jsem si ještě teďka řekla, že natočím okamžitě po tomhletom natáčení další video, uděláme si nějaký podzimní look, protože, jak už jsem říkala, jdeme do toho cirkusu a když už jsem v tom natáčení, tak vám to rovnou natočím. Takže bude tady tohleto video, podzimní look video a určitě se ještě můžete těšit na halloweenské video, protože už mám tu paruku, už mám kostým, mám korunku a budeme dělat Ice Queen. Už jsem si objednala i barvy, face paint, všechno, takže musím ještě vymyslet, ale jestli to bude jako nějaký jako kostlivec, jako jestli budu mrtvá ice cream. Ice cream, ne ice cream, ice queen. Já už to tady ale balím, mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo, jestli máte jakékoliv otázky nebo něco, určitě to pište dolů do komentářů a já se na vás budu těšit zase v příštím videu. Nezapomeňte dát odběr a určitě klikněte na ten zvoneček, ať víte právě, kdy další videa budou na kanále. Tak jo, mějte se krásně, čau a vidíme se zase příště. Mua.